Omlouvám se za vyrušení. Jaká je situace? 15, možná 20 komandos. Asi tu Rosíny má pod zemí ukrytý nějaký poklad. Jak zajistili prostor? Bomby kolem vily. Snajper na střeše. To chce posil. Ne, mají Mary. Bastarde. Děkuji. Odhoď zbraň. Kdo sakra si? Dolph Lundgren v akčním filmu Příchod temné noci. Už ani krok. Premiéra už za chvíli na Primě.